Já? No, tak. Ne, Chodíš to mít kole, nebo prostě to... Jej, to byly ty. To byly ty připravci, co přiváží prachy a na ně, he. Debil. Chodíš to ty vole jednou. A co je to? Tak ročník No, já prdel. že to hrozně pravděpodobně. No, a já ti nezaplatím pivo. Dek! Kurva. Kola, ale nechoď do silnice, vole. Ještě. Ale auto Tak takhle to vypadá, když jdem do Hrbokova na pivo a tyhle dva dementi před náma, který vůbec nemají koule ani čuro a chovají se jak největší kreténi. Takže předávám slovo Jardovi Boržakovi. Táhne ti zuby pára. Tvoje máma. Ne. Moje máma jenom. Mlha. To si se dělejte. Kam jdeš? My nejdem na koně. Uděláme oba velkou páru. Mlha. Dobrý, mlha ustala. Mlha, ty vole, teď je najednou krásně, ale jak můžete vidět tam vzadu, tam je mlha jak do prdele, že jo, jestli něco Bordel. Bordel, koně, jdou se píchat, ale... Možná hovno Větve a podol cement. Já Boržakýnýmu ty smrdečku. Nabízím ti můj prsten. Pán z kouřenců společenstvo cigaret. Já to nechci dát. O, ty kreténa. Ty čuráku. Pojď, já jdu dělej. Lulululul. Kurňáku, vole. Zemčík. Skéro. Už ho honí. Kočka. Jede i obejda Roman vzadu. Kočka. Prásk. Je daleko, už ji nezjistím. Dobrý, jakže jdeme do Homokova. Značka. Brdečkůlí. Kopeček. Šiskenzi, natoč auto. Natoč auto. No. Krásný auto. Pára. Pára. Weigl. Cyklista. Ano. Auto za chvilku přijde. Jdem. Jdem? Ne, nejdem. Báš. Já jdu mámu do prdele. Jdeš mámu? Ne. To máma tě jebe mámu. Kde? Nic, oni si dělají brdel. Jsou To je to jasný. buchtenzí kokotí. A jdeme. Vypadněte ode mě, smrdi. Strmeček. Kytičky. Tady můžete vidět krásný kytičky. Ty máš to kolo, tohle tady používáme jak 8 hodin, vole. Se načešli přes lety, těch kreténe, vole,
Takže ho nebo vám dám bušenty do držky, ale to Chtěl zrobit nějaký sačky. Číme si auto? Bacherek, autinel. Jede autinel vzadu. Buchty. Ano, autinel a není vidět, svítí, nesvítí, svítí. A koordinel jde do kopečka, z kopečka. Autinel, už jede, už je vidět. Další autinel, kurva. Šáp. 15. auto. Kytičky. Krabička od Šprcek, jak můžete si Počkej. všimnout. Šprcky, že jo, Robertek, všechno. Fuj, hnus. nějaký slimáky. A Petr zase smrdí s těma svýma klackama, ale... A právě vidím Bobek, Petrus nemá čupíp. vidím Petrusův Bobek, jak mu teče po kalhotech. Kebr. Au. No aj. Diu. To jsi zdravej do píč? Pneumatika. Spadla z kódový prdele. Tak nás tu vidíte. Jde tady všichni až na Kapra, ten nedošel na tou starém teď. Příští týden půjde s náma mrt. Tam je. Když například, tak já to koupím. Natočím do plesovky. Jdem. Kolda najel 7 minut, 0 kilometrů. To je dost. A čum, koukni se sem. Světelko. Zapnu blinkry. Sice přední blinkr, to znamená, že zatáčí dopředu. Good. A pěkný heml. Šťáva. Volí si to. Jasně. Tady nějaká značka, ani nevíme jaká, mrknem zblízka. No tak to bude asi nějaký smrdinel. No tak vidíte, Třemošnice, Schnilý dvůr, mimo Petruse a jediného koláře. Může se maximálně 1 gram. Pozor, 1 gram takhle. Takže a jedeme dál. Celkem stojkýč. Dick. Mošnice. Blinkry, vnitřní a vzdušní. Jak si můžete tady všimnout, tak tady je napsáno 14 gramů. Teda, že kamioni převážejí 14 tun trávy. A můžeme jít dál a pozor, je nějaký autenzí. Pičo, bůčernek. Jak si můžete všimnout, teď poletí UFO. Mrt. Naschle, rozbilo se. Dobré, teď vám představíme novou značku. Přenechá slovo Pepovi. Takže jak si můžete všimnout, jak to je výhradně prostor pro stíhačky, jak si můžete všimnout. To je pozor stíhačky. Ať na to, že tady jezdí auta teda, vole. To je pro stíhačky, no, takže jinak další značka NZ bude za chvilinku. Takže můžeme jít tak na auto. Takže tohle tady těch značek si nevšímejte. Všimněte si tady ty značky. To znamená, že cyklisti jsou mrtví. To znamená pohřebiště pro cyklisty, jo. Takže, a znamená to, že jich je mrtvých 4208. Takže nashledanou. Hej, Jarno. Tady to, můžete všimnout, to je zákaz vjezdu. Zákaz vjezdu stíhačkám. A tady to znamená přikázaný směr stíhačkám do lesa. Tak můžete se kouknout, krásný prostor pro stíhačky, tyjo. Že by se vám vůbec nevešla, ale to je no a můžeme jít dál. Jak si můžete všimnout, tak tamhle v tom, pod tím stromem se narodil Petr Čech, jo. A jestli můžete ještě všimnout, tak tady to je jeho plác pro barák a fotbalové hřiště. A tamhle, v těch místech někde, tyhle, teď jsem to zapomněl, jo, tam pěstoval travičku zelenou a hrál tam i komunál. Takže nashledanou příště.